rámci projektu Praha město fotbalu si Pražský fotbalový svaz pro návštěvníky připravil velmi pestrý program. Návštěvníci se mohli vyzkoušet fotbalovou arénu. Čekala tady také na ně fotbalová kléc a fotbalový kulečník. Rodiny s dětmi se mohly dozvědět, kam dát své děti na fotbal. Já to mám tak, jakože hraju tady za Realto Praha a Realto Praha se vlastně ničím jiným nezabývá než charitou a vždycky je dobrý si hejpnout kostrou a vydělat nějaký prachy pro potřebný, takže vždycky rád. Tak já myslím, že mám bezvadný spoluhráč, všichni hrajou fotbal líp než já, teda skoro.